Tak krásný večer, ahoj Terko, já vás všechny zdravím a vítám tady mezi námi dneska Terku Bicanovou a já tě asi poprosím, Terko, aby ses představila sama. Ahoj, ahoj, já vám přeju krásný večer. Já jsem moc ráda za pozvání, jsem k vám do skupinky a já se vlastně zabývám výživou dětí a inspiruju maminky k pestrému vaření, protože v tom vlastně vidím velký smysl a všímám si, jak dneska ten jídelníček, ať už dospělých nebo dětí, je hodně takovej monotónní, že točíme pořád to dokola, hodně se všude objevuje pšenice, a kterou vy určitě tady ve skupince jakoby řešíte a snažíte se ji nějakým způsobem zařadit zpátky a strašně vám chybí. A ač to třeba bude znít teďka trošičku zvláštně, tak já věřím, že řada z vás právě díky tomu, že třeba tu pšenici musela vynechat, tak si uvědomila, co všechno v tom jídelníčku může zařadit nového. A já vlastně tadyhle to učím maminky, jak zpestřit ten jídelníček, potraviny, jak s těma potravinama pracovat, tak aby to bylo pro ně jako rychlý, jednoduchý, a zároveň, aby to těm dětem chutnalo a neodmítali. Takže to je takové moje hlavní práce, vize a pořádám různé webináře, účastním se školení, kongresů a tak. A mám online kurzy právě, kde se věnujeme tomu vaření a zavádění nových potravin. Tak to by bylo krátce o mně. A jinak mám 3 děti, takže jsem si taky jakoby prošla vařením dětem a tomu, jestli to budou jíst, nebudou jíst a co s tím. Super, děkuji ti moc. Já ti možná představím naše diváky. My jsme ve skupince, kde se zabýváme léčbou ekzému u malých dětí. Většina maminek nebo rodičů, co nás poslouchají, většinou to budou asi maminky, tak mají děti od narození do nějakých 3 let, tak nějak většinou, ale jsou tady určitě i starší děti, i děti, které chodí do školky. A ten mainstream, ale na který se zaměřujeme, tak je tak zhruba do těch 3-4 let. No a my řešíme ekzém především změnou stravy, takzvanou eliminační dietou, takže spoustu maminek tady nemůže, jak maminky, které kojí, tak i jejich děti tady nemůžou mléko, vejce a pšenici, to jsou asi takové hlavní 3 alergeny. A některé teda jsou ještě dál v té eliminační dietě a mají to omezení horší, ale já vždycky říkám, aby tu druhou fázi eliminační diety drželi jenom hodně krátce, takže asi budu ráda, když se zaměříme hlavně na ta jídla, řekněme bez těchto 3 surovin, mléko, vejce, pšenice. No a asi tím největším tahákem na tohleto vysílání bylo téma, jak dítě rozjíst, nebo jak přinutit dítě, aby jedlo potraviny, které jsou pro ně důležité a dobré, ale které ono jíst nechce. Jo, tak určitě bych ho nenutila. Určitě bych ho nenutila, ale úplně na takovej ten úvod je fajn si jenom jako uvědomit, co my považujeme za normální porci. Jo, že to může být skutečně u každého něco jiného a že kolikrát ty naše očekávání bývají jako větší než třeba ty potřeby toho dítěte. Takže zase nechtít po něm moc. To dítě si tak nějak umí nebo má od narození nějaký svůj vlastní pocit sytosti. A většinou tím, jak my ho právě začneme jako zavádět ty příkrmy a máme ty větší očekávání a snahu prostě, aby jako nám papalo a hezky rostlo, tak tím, že právě na něj budeme vytvářet nějaký ten tlak, tak můžeme vlastně narušit tadyhle ten přirozený jeho kontrolní systém. Jo? Takže nějakým způsobem na to netlačit, nehledat si nějaké informace, kolik by to dítě mělo sníst, nesrovnávat ty děti mezi sebou. Tohle to všechno jsou věci, které často v těch maminkách vyvolávají právě nějaký ten tlak. To, že mám pocit, že dítě jí málo, to, že mám strach, že mu něco bude chybět. A vzniká tam teda nějaký ten pocit nejistoty a z toho se odvíjí i negativní emoce, které ty maminka jako prožívá a to dítě to umí nasávat a umí to vnímat
a potom ta negativní atmosféra panuje kolem toho jídla. Podobně je to i s vařením, jo? Když ta žena prostě nerada vaří nebo je ve stresu, teď neví, co má vařit, teď neví, co tam má dát, teď ještě se bojí, protože třeba musí něco otestovat a předtím se osypalo a ježiš, jak to bude teďka a znova se mi osype. A tadyhle ta negativní atmosféra, která panuje během toho jídla, vaření a tak prostě to dítě to navnímá, nacítí, jo. A může nám to tak nějak udělat, jako zacyklit nás to prostě v tom, a že se nám potom nedaří, že to dítě nejí, tak jak si představujeme. Protože ono se prostě, když má třeba strach nebo obavy to dítě, tak přirozeně se mu stáhne žaludek, nemá pocit vlastně hladu, protože cítí nějakou tu obavu ze strany té maminky a prostě přirozeně teďka jako nemám čas jíst, když se děje něco jako důležitého. Takže to je jeden takový úhel pohledu. A pokud už vím jako oprávněně, nebo si to nějak jako zdůvodním, že fakt to dítě moje málo jí a mělo by jíst jakoby víc a všímám si toho, že hodně věcí mi jako odmítá, tak potom je fajn se zamyslet nad tím, co mu vyhovuje, co má rád, co preferuje, jaký konzistence preferuje, jaký kuchyňský úpravy preferuje. Jo? Že u každého dítěte to může být úplně něco jiného. Někdo bude mít rád syrovou zeleninu a dostane prostě špalíčky, ovoce, zeleniny a bude rád, že to může chroupat, ať už to jsou proužky, nějaký kroužky, kolečka, je to jedno. A jiný prostě si to syrový nevezme. Jo, prostě nebude to mít rád, může mít problém prostě s kousáním. Mohlo se mu někdy v minulosti stát, že mu nějaký kousek prostě zaskočil. A ta paměť je tak silná, bylo to pro něj tak silný zážitek, že teď prostě bude obezřetný. Jo, to ještě k tomu napadá i ty chutě, že ty chutě jsou tak zanechávají v tom mozku tak silnou stopu, kterou my si prostě pamatujeme, jo. Určitě si prostě někdy vybavíte, že něco dáte do pusy, nebo i vůně, i jak to jídlo voní. A vzpomenete si na nějakou vzpomínku, že jste tohle cítili, nebo že vám tohle babička podobného vařila, když jste byli malí, jo. Takže v těch dětech to může prostě zůstávat. Může v nich zůstávat to, že mě bolelo bříško, když jsem to snědl. Jo, i to si ty děti můžou vlastně zapamatovat, zvlášť právě ty děti s těma alergiema, kdy měly třeba průjmy, jo, kdy měly nadýmání, kdy je to břicho prostě bolelo. A oni to mají spojený s tím, že to břicho je vlastně začalo bolet v momentě, kdy začali prostě něco jíst. Takže oni přirozeně se tomu jídlu vlastně mají tendenci jakoby vyhýbat, protože neví, co přijde. Jo. Takže je fajn na to jít pomalu a jít na to z pohledu těch preferencí, co to dítě má rádo. Tak jsem zmínila tu syrovou zeleninu. A někdo zase bude radši jako vařenou. Někdo řekne, že nechce risotto, že to tam má vlastně zamíchaný dohromady. A vidíte, jak to dítě jako si odděluje. Jo? Tak mu nebudu nabízet risotto. Tak prostě mu tu zeleninu rozmixuju třeba do polívky, kde to je tak jako celiství, kde můžu vlastně schovat prakticky různý druhy té zeleniny, můžu do toho schovat červenou čočku, jo, tím to prostě tak nějak přirozeně zahustím a ani to dítě jako nemusí vědět, že jí nějakou luštěninu, jo, a pro to dítě to takhle bude fajn, když to vlastně nebude vidět. A jiný dítě zase chce přesně vědět, co tam má a radši bude, když to bude mít na kupičkách. A bude tam mít tady tu mrkev, tady máš ten hrášek a tady máš tu rejži. A uvidíte, že třeba si to fakt jako bude jíst po kouskách. Že ono nejdřív sní jednu kupičku, pak druhou a pak tu třetí. Že ani jako my budeme třeba zvyklí si, když něco máme, jako zamíchat si to na tu vidličku, aby jsme to jako si dali najednou, ale ty děti ne. Takže vycházet a komunikovat s ním, pokud už se teda dá s ním jakoby komunikovat, tak se i zeptat, jo, jak to chce, co se mu na tom jídle třeba nelíbí, jestli to chce teda mít zvlášť, nebo jestli to pro něj bude lepší, když to má rozmixovaný. Zase jsou děti, který nesnášejí mixovaný. Jo, to jsou takový ty, který už jako od malička nechtěli jíst prostě příkrmy, nemají rádi tu mixovanou konzistenci a radši prostě něco do té ruky. Jo, a budou svým pánem prostě a
Takže vycházet z tohohle. Co je dobrý, tak nezůstat vlastně zaměřený na tu jednu věc a uvědomit si, že ty preference, bohužel pro nás, se jako mění. Takže to, co mi fungovalo týden, měsíc, tak nemusí fungovat prostě za nějaký další čas, že ty děti prostě se vyvíjí, s věkem se budou měnit preference, s obdobím, s ročním obdobím, někdy prostě budou radši mít zahřívací věci v zimě, prostě zcela intuitivně, a někdy budou chtít prostě radši něco jako studenějšího, budou mít tu potřebu se jako ochladit. Ale může to souviset i s tím, že prostě to dítě se třeba špatně vyspalo, jo, a teď má prostě blbou náladu a nemusí odmítat nic. Může to souviset s tím, že na něj něco leze, tak prostě trpí nějakým nechutenstvím. Jo, to nechutenství může trvat i po nějaký období po nemoci. Jo, než se nahodí zpátky ten imunitní systém, než vlastně dostane chuť k jídlu. Určitě to známe i jako u sebe, dospělí, že prostě jakmile máme rýmu a tady se nám to jako zablokuje, tak automaticky prostě nemáme chuť k jídlu a nechce se nám jíst. Tak jako přirozeně to mají i ty děti a není dobrý je jakoby do toho nutit. Spíš si jako popřemýšlet, aha, tak nemáš chuť, tak co bych ti jako mohla jinýho dát. Ale zase nedávat jim na výběr jako hromadu prostě variant, to jako ne, protože ty děti pak tím, jak jsou malí, tak nejsou vlastně schopní se rozhodnout, co by chtěli. Jo, a budeme je učit takový to, no tak já když řeknu ne, tak máma mi nabídne další 3 jiné varianty a já si jako vyberu, co mi chutná. Tak to zase taky si ohlídat, kam až jako chceme zajít, protože ty děti v tom pak umějí velice jako dobře chodit a budou si v uvozovkách jako vymýšlet. Takže můžeme se ho zeptat, co by třeba dneska preferovalo, když mu třeba vnímáme, že nemá hlad, nemá chuť dneska, tak co by to teda mohlo být. A vyjít mu vstříc, prostě dát mu třeba 2 ty varianty. Jo, můžu ti udělat tohle nebo tohle a nechat ho třeba si vybrat. Jo, zase záleží, jak máme starý ty děti. Takže tohle to mě k tomu napadá. Další věc, jak jsem se bavila o tom, že v těch dětech může zůstat nějaký negativní pocit, jo, nebo vzpomínka, tak často to může být spojený i s barvou. Jo, že to dítě třeba vědělo, že snědlo něco červeného, třeba červenou řepu, a najednou prostě se stane to, že vlastně nám nechce jíst červenou řepu. Jo? A může to být zase v závislosti s tou špatnou zkušeností, jo, nebo že se třeba pozvracelo po tom jídle, jo. A teď my prostě řešíme červenou řepu na koberci a máme ten vytřeštěný výraz a jsme vlastně naštvaný a třeba jako zanadáváme a to dítě už si to zase jakoby s tím spojí a pak vlastně si může stát, že přestane chtít červenou řepu. Jo, takže ale zase není to tragédie, když mi dítě nejí červenou řepu, tak prostě si řeknu OK, tak teď bude mít období, než se z toho jako vzpamatuje, nebudu mu nutit červenou řepu a nabídnu mu jiný druhy zeleniny. Jo, takže jakoby nehroutit se z toho, že dítě mi nějakou potravinu odmítá, ale klidně se zamyslet i nad tím, dobře, tak co tady ta potravina mu dává a čím bych ji teda mohla nahradit, abych mu vlastně doplnila to, co potřebuje. Jo? To vy asi jakoby umíte, když děti vám tady nejí třeba vajíčka nebo pšenici, tak prostě jiným druhem obiloviny, jo, nebo jiným zdrojem bílkovin, ty vajíčka a tak podobně. Co se týče těch barev, tak zase na druhou stranu jsou barvy, které ty děti třeba budou preferovat a mít rádi. A tadyhle ty barvy je fajn zase jako využít k tomu, že právě si na tom otestuju něco novýho. Že do té barvy vlastně schovám nějakou novou potravinu. Takže třeba, když budu dělat nějaký moučník a budu tam chtít schovat oříšky nebo právě tu nastrouhanou řepu, kterou ty děti nemusí, nebo jsou děti, které nemají rádi, když vidějí mrkev, můžu nastrouhat do toho moučníku a můžu to schovat pod skořici nebo pod nějaké kakao,
A tam se to vlastně jako splyne a ty děti mají pocit, že jsme upekli něco čokoládového a že to bude super a tak pod tu barvu to schovám. Jo, nebo hodně věcí se schová pod mrkev, jo, nebo pod rajčata. Takže když těm dětem nevadí tadyhle ty barvičky, tak pod to taky můžu schovat. Mluvila jsem o té čočce, jo, červená čočka, loupaná, ta prostě po tom uvaření se jakoby zesvětlá, takže není problém ji jako do čehokoliv schovat. Je fajn to třeba schovat do karbanátku. Děti mají rádi různé jako placičky, hamburgery a takovýhle věci. A my si můžeme hrát právě s těma karbanátkama. Jo? Můžeme je tvořit z různých obilovin, můžeme tam právě strouhat různý druhy zeleniny, kterými to dítě odmítá. Někdy ty děti nechtějí kousky masa, vadějí jim prostě v omáčce nebo něco. Tak zase v těch karbanátkách jako většinou jako projdou. Tím, že je to mletý maso, tak i jako pohrát si s tímhletím. Takže tohle to by bylo třeba k těm barvám. Jo? Já nevím, jestli tě k tomu něco napadá, klidně povídej. Mě k tomu možná napadá. Ono i v té diskuzi, co jsme měli tady k pozvánce na tohleto vysílání, tak padnul dotaz docela zajímavý. Jestli když dítě odmítá jídlo, kterému nabídneme, a my máme pocit, že vlastně by jinak bylo hladové, kdyby nic nesnědlo, tak jestli mu potom máme teda nabídnout nějaké jeho oblíbené jídlo, aby se nasytilo, anebo jestli je to špatně. No to právě záleží, jak jsem o tom jakoby mluvila, aby to dítě vlastně toho jako nezačalo zneužívat a vědělo jako tak já to nebudu jíst, já vždycky dostanu něco jako jiného, jo, a většinou jako ještě lepšího. Jo. Taky jsem prostě tadyhle to sledovala ve svém okolí, že prostě dítě odmítlo večeři a maminka prostě s tím strachem, jakože dítě přece nepůjde spát jako hladový a aby teda jako něco snědlo, no tak pak dostala jako jogurt, jo, s piškotama, jo. Protože jakoby vždycky věděla, že bude něco a že vlastně to bude ještě jako něco lepšího, než předtím, jo. Já jsem třeba tadyhle to jakoby nedělala, já jsem věděla, že si musím uvědomit, to je ještě taky dobrý jakoby point, jestli to dítě má nárok mít jako nechuť jíst. Může se to stát v momentě, kdy třeba mělo velkou svačinu. Jo? Takže pak nemá třeba potřebu tak rychle se najíst. Takže uvědomit si, i co to dítě vlastně jedlo během toho dne, když mi oznámilo, že ještě nemá hlad. My jsme na to jakoby naučení, to jsou věci, kterými se učíme, té pravidelnosti a to, že prostě je to v konkrétní čas. Ale ty děti mají nějakou přirozenou potřebu jídla, sytosti, hladu a každý jí má jinak. Takže ono může být zcela přirozený, že to dítě ještě nemá hlad. Takže já to prostě nechávám na talíři, jo? Nebo řeknu, hele, je to tady, až budeš mít hlad, tak mi řekni, ale dneska jsem vařila tohle. Takže prostě raději neustoupit, nechat. Nechávám to a nenutím ho jíst, když nechce, ale v momentě, kdy za mnou přijde, mám hlad, já řeknu, jo, super, tak tady je ta večeře, kterou my už jsme jako dávno třeba snědli, jo, takže já ti nandám. Tohle jsem nechtěl, já říkám, no ale jako já nic jiného nemám, tohle jsem ti nachystala. Můžeme se bavit o tom, jestli tam je něco, co třeba ty nemáš rád, tak já jsem vždycky třeba dovolovala jako, hele, každé jednu věc si může vyndat. Prostě jsou věci, které někdo nemá rád, ale tím, že vařím pro celou rodinu, tak já nebudu každému vařit něco jiného. Tak je tam prostě všechno, co do toho jídla patří. A jestli ty prostě třeba nejíš houby a ty nejíš hrášek, tak OK, tak prostě, tak máš právo si to jakoby vyndat. Jo, to mě jako nevadí, ale zbytek jakoby sněz. Jo, takže jako pohrát. Nebo na mě zkoušeli děti, že chtějí suchý těstoviny. A já jako suchý těstoviny se nejí. Jako. Takže je tady jako omáčka. Jestli preferuješ jakoby míň ty omáčky, tak jako jo. Tak ti můžu jakoby nalejt míň, když si nemáš rád, když ti to v tom jako plave, jo? Když prostě má ten pocit, že třeba tam to má jako hodně, říkám, tak dobrý. Tak prostě můžu ti to omáčky dát míň. Nebo dneska zrovna shodou okolností přišel syn a já si tu omáčku nandám sám. A jenom vlastně ten pocit, že on je svým pánem a on si může rozhodnout a sám si tam teda nalejt, kolik toho dá. No tak pak to tady vymlask.
Jo, vytřel celý talíř, jo. A relativně si tam toho dal, jako jsem měla pocit stejně, jako bych mu nalila, ale on prostě měl potřebu dát si tam málo v té nabíračce, ale že si dal 3krát málo, což by byla ta nabíračka, kterou bych mu dala já, tak to už jako neřešil. Jo, takže klidně i nechat ty děti. To mi ještě připomnělo, že některých dětí fakt jako funguje, když se s tou potravinou seznámí, když vidí, jak se vaří, když se zapojí do toho jídla. Jo, a pak zase budou právě ty děti, který to nechtějí radši ani vědět, kterým to jako neříkáme, co jsme do toho rozmixovali. Jo. Takže můj syn ten zase nemá třeba rád rajčata, ale když to jako rozmixuju, tak mu to jako nevadí. A když jsou někde kousky, tak prostě, hele, je tam paprika, jo, a pak jsou tam třeba i ty rajčata. A on se mě zeptá, co to je. Já říkám, je tam paprika, tu ty máš rád. Jako jo, takže můžou být maminky, který prostě tohle to nemají rádi, jako nenutím to každému, ale vždycky je fajn prostě vycházet z toho nastavení té rodiny, a nastavení té maminky a z nastavení těch dětí. Jo, někdo ví, že skutečně tomu dítěti to pomůže, že ho tím jako uklidní a ono to jako v pohodě sní, než když ho budu stresovat tím, že jsem prostě mu tam dala jakoby ty rajčata. Jo. Samozřejmě, když pak toto dítě objeví, že fakt tam jsou rajčata, tak jako je to průšvih, protože jsme jako trochu tu naši důvěru k nám jako poškodili, ale zase já většinou jako z toho vybruslím, kam vidíš, tak to se mi tam nějak jako asi zatoulalo, no, tak příště si na to třeba jako dám pozor. A děti to chutnalo, jo. Ale jako... takže to je jako na každém potom, to už je jako takový ten výchovný princip tady toho jídla. Co ještě mě napadá, jsou právě třeba ty kousky, jo? Že některé dětem nebudou vadit kousky a některé děti fakt jako budou mít rádi, když to mají rozmixované. A jak jsem načala třeba ty těstoviny, tak děti milují obecně jako těstoviny a mají rádi omáčku prostě na těstoviny. A tady je třeba fajn využít toho, že tím, že mají rádi ten princip, omáčka s těstovinama, tak třeba jsem začala dětem dělat brokolicovou omáčku. Jo? Že třeba brokolici jako takovou dřív moc nemuseli, jako ty růžičky, když někde viděli, co to je, jako a to. Bylo takový snadný právě to vystrčit z toho talíře. Ale když se to prostě rozmixovalo do omáčky na těstoviny, jo, tak najednou jako to vypadalo líp a omáčka brokolicová je prostě oblíbená. Jo? Takže i využívat těch věcí. Jak jsem zmiňovala ty hamburgery, těch větších dětí, tak zase prostě miluju hamburgery. No tak udělám prostě nějaký jako ten karbanátek, můžu jim to jakoby naservírovat tím způsobem, tak aby jako to pro ně bylo vlastně atraktivní, zajímavý. Takže tohle to mě ještě k tomu napadá. Mm-hmm. Já tady jenom mně to přišlo hodně vtipné, přečtu komentář, který mi tady psala jedna z maminek. Jinak já jsem vás zapomněla vyzvat, že pokud byste chtěli, můžete se tady ptát, Terky, na cokoliv, normálně do komentářů pište. Psala maminka, že když ukazuje synovi, že mu něco chutná a jí to, tak jeho reakce je, že jí tím začne krmit, místo toho, aby to jedl on sám. A naopak, že když to má na svém talíři, tak to automaticky dává té mamince, protože ví, že jí to chutná. Což mi přišlo docela vtipné, ale vlastně je to takové asi logické, že jo? Mm-hmm. A potom už nechce, aby maminka zase krmila jeho. To... Nabídnout takovéto střídání. Jo, tak ty dáš mě a teď dám já tobě. A můžeme to mít na jednom společném talíři a každý má tu vidličku a třeba krmí toho druhýho. Jo, a budeme se střídat. Jo, takže dá se s tím hrát. Ne, nechce. Napíše. Dá se s tím hrát. Já vím, že maminky právě i tam psaly, nebo to, že vymýšlí různé hry a mají tam plišáky a takovýhle věci. Tvoří se z ovoce, zeleniny a podobně různé obrázky. Zase budou děti, na který to bude fungovat, a pak budou děti, které prostě se tím jako oblbnout nedají a půjdou si tvrdě za svým a prostě nebudou chtít ochutnat. No. Pak je to o té komunikaci, zkusit s tím dítětem navázat nějakým způsobem
proč to jakoby nechce, proč to odmítá, když oni nám jako řeknou, že třeba neví, nebo vymyslej si nějakou jinou variantu. A pak my můžeme zkusit jim vyjít vstříc a říct, hele, ale ty jsi to takhle chtěl, já jsem ti to jakoby připravila, tak to pojď jako ochutnat, no. Mm-hmm. Mě k tomu napadá možná ještě otázka, jak jsi mluvila o tom, že my možná někdy máme jenom představu, že by dítě mělo něco sníst a ono ve skutečnosti už má třeba dost. Jak poznáme, že má dost, že už vlastně nemusí sníst to, co chceme? No, že nechce, no. Prostě nechce, jo. Tak tam je totiž ještě jeden takový důležitý princip z hlediska toho vývoje dítěte, kdy ono velice záhy si začne jako uvědomovat, že to jídlo je jediná věc svým způsobem, když je takhle malinký, kdy ono má nad náma jakoby navrch a takovou jako moc, že do té doby my kdykoliv jsme s ním cokoliv chtěli udělat, tak prostě jsme ho udělali. Když jsme ho chtěli oblíknout a ono nechtělo, tak jsme ho stejně oblíkli. Když jsme ho chtěli dostat do auta a ono nechtělo, tak jsme ho tam dostali. Jo? Takže koupat, tak prostě všechno vlastně my jsme schopní ho bafnout a udělat to, co s ním jako potřebujeme, i když ono nechce. Ale najednou ono zjišťuje u toho jídla, že tady když nechce, tak my jsme vlastně v úzkých často, jo. A my prostě nemáme, jak mu to do té pusy vlastně dostat, když ono řekne, že nechce. Takže často to dítě v tom cítí i určitou takovou svoji jakoby moc, sílu a užívá si ten pocit, jo, kdy ono má prostě jakoby navrch. No. Konečně může zažívat tenhle ten pocit. Jo. Takže můžou to být i děti, nebo ještě mě k tomu napadá jedna věc, že tím, jak my sedíme, jak maminka tady píše, že právě on rád někoho krmí a tak, že má tu pozornost. Oni vlastně často, ty nejedlíci nebo děti, který špatně jí, během toho jídla mají naši plnou pozornost. My děláme ty cukrbliky, my vymýšlíme všechno možný, my s nima komunikujeme, my se jich ptáme, co by chtěli, my skáčeme po té kuchyni a vaříme jim prostě, aby se najedli a vymýšlíme, co by snědli. A vlastně mají naši plnou pozornost. Jo? Takže i třeba se zamyslet nad tím, jestli to dítě má pocit toho, že mu dáváme tu pozornost i během toho dne, kdy nejí. Jo? Jestliže může se stát a můžou být děti, které právě vyžadují tu pozornost u toho jídla, protože vědí, že ji dostanou. A že my jsme třeba schopni hodinu s nima sedět u toho stolu. Jo, a pomalinku prostě, jo, tu lžičku po lžičce a jako snažit se to do nich dostat, jo. Takže byl prostě, už se i stalo, že prostě holčička, když maminka si s ní pohrála před jídlem a věnovala jí tu plnou pozornost a vlastně naplnila tu její nějakou emocionální jako kapacitu, že cítila ten pocit toho, že jako měla dostatek té pozornosti, tak potom najednou to zmizelo jako u toho jídla. Jo? Takže to je zase ještě věc třeba, po který si můžou ty maminky třeba jako popřemýšlet, jak to jako je, kdy třeba vzniká ten problém s tím jídlem. Jestli to není prostě, když jsme toho měli hodně, když jsme běhali po doktorech a měli prostě spoustu nějakých pochůzek a tak, a pak prostě to dítě najednou má tu potřebu s náma jakoby trávit ten čas, komunikovat a ví, že ho získá u toho jídla. Jo? Tak já jenom dávám prostě takový jako tipy, nad čím si můžou maminky jako popřemýšlet, no. Kde dává mi to docela i smysl. Jo. Super. Možná další otázka. My jsme tady na to narazili ještě před vysíláním. Ty jsi mluvila o nedostatku zinku. A moje celá otázka na tebe je, jestli je nutné nebo dobré dodávat dětem nějaké další vitamíny, suplementovat. Hodně třeba se tady v naší skupince diskutuje, zda je dobré dodávat vápník, vzhledem k tomu, že děti nemůžou, nebo i ty kojící maminky, nemůžou jíst mléčné výrobky. A tak jestli mají vlastně dostatek vápníku z toho zbytku stravy, anebo jestli je nutné ho suplementovat. A ty jsi tady zmiňovala nějaké další
prvky, které by možná bylo dobré, na které by bylo dobré se nahradit, tak budu ráda, když k tomu něco řekneš. Jo. Tak ten vápník je hodně takový jako řešený téma právě, když se vynechá mléko a mléčné výrobky. No je to hodně spojený prostě s tím, že jako jenom díky mléku získáváme vápník. Jo. Tady je důležité si uvědomit, že ten vápník, tím, že je to důležitý prvek, tak on se skutečně vyskytuje ve spoustě potravin. Takže jde o to, jak ta strava je pestrá. A to, že vynechám vlastně jednu jedinou potravinu, jako je mléko, tak to ještě neznamená, že moje strava najednou není pestrá a že budu mít nedostatek vápníku. Co je jako fakt, je, že ta vstřebatelnost je dobrá. Jo? Ale říkám dobrá. Pak máme třeba potraviny, jako je květák, kapusta, brokolice, kdy ta vstřebatelnost je ještě vyšší než u toho mléka. Jo? A co je dál ještě dobrý zmínit, že jsou právě ořechy. Takže my, když si budeme připravovat ořechová mléka, kde ta vstřebatelnost je o něco nižší, ale pořád vlastně tam ten vápník je, a budeme vlastně to nahrazovat, ty mléčné výrobky nebo ty mléka, těmi rostlinnými, jako je právě mandlový a tak tam ten vápník vlastně je taky. Jo, je hodně i v luštěninách. Kde je málo, nebo kde ta vstřebatelnost je nejnižší, tak je třeba špenát, rabarbora, protože tam nám to hodně blokujou různý fytolátky a tak. Co je ještě dobrý, co bych tomu chtěla říct, že ten vápník se vstřebává zase v synergii prostě s dalšími prvky. Jo? Takže to není jenom o tom, že já se zaměřím na tuhle konkrétní potravinu a budu mít dostatek vápníků, ale pořád je to o té pestrosti, že tam budu mít ty další prvky, které mi pomůžou vstřebat ten vápník. To znamená, budu tam mít hořčík, draslík, železo. Jo. A třeba železo je právě v té čočce, takže my třeba v těch luštěninách máme sníženou vstřebatelnost vápníku, ale zase je tam to železo, který nám ji jako trochu podpoří. Ten hořčí s tím draslíkem, to jsou třeba prvky, které se hodně objevují v celých obilovinách. Takže pak právě zařadit nejrůznější druhy obilovin, když mám vyřazenou tu pšenici, jo, jako je jáhly, pohanka, quinoa a tadyhle ty věci, tak zase mám dostatek hořčíků a ten zase mi podporuje vstřebávání toho vápníku. Jo. Když už by se suplementovalo, tak je vždycky dobrý jako ve večerních hodinách, kdy ta vstřebatelnost je nejvyšší, s něčím kyselým, s vitamínem D, vitamínem C, takže pak je dobrý to kombinovat právě buď s ovocem nebo se zeleninou a tak podobně. Takže to by bylo k tomu vápníku. Jinak, jak se třeba říká, že mák je nejbohatším zdrojem, tak ono zase zároveň má právě hodně těch antinutričních látek, které nám blokují. Ale já, když jsem to vlastně počítala, tak on má 1400 mg, což je prostě 3x tolik než mlíko. Ale když jsem spočítala tu jeho vstřebatelnost a přepočítala to, tak jsem se dostala na ty hodnoty toho mléka. Takže sice to ohromně kleslo oproti té původní hodnotě, kterou to má, ale furt jsem ještě byla na těch dávkách toho mléka. Takže i třeba makové mléko, jo, kterými si připravíme, ať už třeba do těch obilných kaší, kam to krásně můžeme prostě, tak tím my to můžeme krásně jako suplementovat. Jo. Takže jakoby zamyslet se nad těmi potravinami, které obsahují vápník, nad tou pestrostí a snažit se to zařazovat do té stravy. Sardinky mají hodně vápníků, takže jako rybičková pomazánka úplně jako top, jo. Ty luštěniny jsem jmenovala, bíloviny společně s tím hořčíkem nám pomáhají a potom ty ořechy, semínka, takže jako ten válce tadyhle toho. No a takovej druhý prvek, který mě právě napadl v souvislosti s těmi ekzémy, je zinek. Že často se doporučuje mazat vlastně zinkovou mastí a že pomáhá hojit. A vlastně deficit zinku
je často spojován s poruchama imunity, s poruchama nebo se zhoršeným hojením ran, což můžeme právě vlastně pozorovat na těch ekzémech, že se nám to prostě špatně hojí, kožní problémy a s tím zinkem je spojeno i nechutenství. Takže když to dítě má vlastně svým způsobem poruchy imunity, protože má nějakou alergii, má kožní problémy, protože má ten ekzém a trpí nechutenství, tak je tady velká pravděpodobnost, že může mít určitý deficit toho zinku. Takže já bych se zaměřila u těch dětí právě na ten zinek. Jo. A co je takový paradox, tak mléčné výrobky a vejce, který vy přirozeně jako vyřazujete, tak jsou právě eliminátorem nebo potravinama, který snižují vstřebatelnost zinku. Takže vlastně je dobrý, že v té stravě nejsou, protože tím my máme šanci dostat toho zinku hodně. A ten je zase v luštěninách, je v dýňových semínkách, to je vysoký zdroj prostě zinku. A ve vnitřnostech. Takže játra, ledvinky, udělat prostě játrový knedlíčky do polívky a podobně. Jo, nebo nějakou pomazánku, paštiky, úplně super, jo. Nabízet dětem paštiku, tak to je taky skvělá věc. Takže tímhle způsobem my můžeme třeba se snažit zařadit ten zinek. A když jsem mluvila o tom hořčíku, tak tam pozor na cukr, bílou mouku a právě zase ty mléčné výrobky, které jako snižují vstřebatelnost hořčíku a toho jeho využití v tom těle. Super. Možná se ještě rovnou zeptám na vitamin C, jestli je nutné u dětí suplementovat, nebo jestli si myslíš, že ho mohou mít dostatek taky z pestré stravy, obzvláště teďkom v době nemocí, v zimě? A s tím vitamínem C nevidím takovej problém. Ten můžeme suplementovat úplně v pohodě, protože on se nějak jako neukládá, to znamená, to dítě si veme přesně, kolik potřebuje. Jak si řekla, tak ta potřeba může být zvýšená právě v zimě. A navíc v zimě my často jíme spíš takovou zahřívací stravu, to znamená víc vařené, té čerstvé je málo a my když hodně jako vaříme, tak samozřejmě ten vitamin C se ztrácí. Jo, já třeba teda furt dělám dětem jako čerstvě odšťavněný jako šťávy, džusy, takže věřím, že tam ten vitamin C jakoby mají, to je takovej vždycky koncentrát dostanou, aby byly zásobený. Ale určitě tohodle bych se nebála. To se prostě dá suplementovat, dá se snadno najít jako přírodní zdroje, jo, různý extrakty právě z ovoce, zeleniny pro ty děti a zařadit to. Takže to je určitě fajn. Super. Máme tady teď jeden dotaz. A jak jsem zmiňovala, tak nám to podporuje vstřebatelnost těch dalších minerálů, takže určitě to můžeme u těch dětí navýšit. Máme tady dotaz, jak je to s tepelnou úpravou, když něco vaříme, pečeme, nestratí se většina látek? Třeba, myslím si, že tady to bylo třeba zaměřené na to. Mě to taky napadlo, když jsi říkala, aby jsme nastrkali třeba tu červenou řepu do nějakého toho moučníku nebo nějakou další zeleninu nebo do těch karbonátků, což já teda taky dělám ráda, tak jestli vlastně nepřijdeme o ty cenné látky, které by tam jinak děti měly, kdyby to jedli syrové. O co můžeme přijít, tak jsou většinou právě ty vitamíny, které jsou takový náchylný, ale většina těch minerálních látek, jako když to vezmeme z pozice těch mikroživin, tak ty jakoby se nemají víceméně kam jakoby ztratit. Jo? Takže většina z nich tam zůstává. A jak jsem mluvila třeba o těch kaších a o těch obilovinách, tak my vlastně bychom se k těm živinám jako jinak nedostali, než když to tepelně upravíme. Jo, to samé třeba rajčata. Jo, rajčata taky obsahují lykopen a my se k tomu lykopenu dostaneme jenom, když ty rajčata uvaříme. Takže opravdu je to o té pestré stravě a je to o tom přemýšlet v tom bohatství, který jakoby máme i z hlediska těch kulinárních úprav a nebát se toho a prostřídat to během dne. To znamená mít jak něco syrového, tak i něco vařeného. Jo? A nikdy to není tak, že bychom prostě jedli jenom vařený.
Vždycky tomu dítěti nabídneme nějaký to ovoce, zeleninu, jo, nebo ten odšťavněný džus. V létě je to samozřejmě v mnohem větším množství než v té zimě, ale pořád je to tam. Co můžeme ještě nabízet, jsou klíčky nebo microgreens, jo, kdy tadyhle ty malé potraviny v malinkém množství jsou fakt velkýma koncentrátama. Takže i když to dítě vlastně nám nesní velkou porci, tak já se vždycky snažím, aby tam mělo co nejvíc jako takovej největší koncentrát těch živin. I v té malé lžičce, aby jsme tam toho prostě dostali co nejvíc. A tadyhle těch klíčků a microgreens prostě to fakt stačí málo, protože to je tak nadupaný. A že to těm dětem je fajn nabídnout. Samozřejmě, že některé děti nám to nebudou chtít. Jo. Třeba můj syn, když byl malej, tak prostě odmítal, když mu takové něco jako lezlo z pusy, nějaký klíček nebo prostě list, jo, tak to nechtěl. Ale když jsem to vlastně rozmixovala do smoothie, tak to bylo v pohodě, tak se to dalo vypít. Jo? Takže přizpůsobit to těm dětem, tak aby to mohli přijmout. Mm-hmm. Super. A nebát se toho vaření, jo? Bez toho to nejde, zvláště u těch dětí, kdy my potřebujeme jim vlastně tu stravu upravit tak, aby pro ně byla snáze stravitelná. Jo, ty děti by měly mít víc rozpustné vlákniny než nerozpustné. A tu nerozpustnou my pro ně připravíme tak, že ji aspoň právě uvařím, jo, nebo upeču, jo, protože jinak je to pro ten jejich trávicí trakt zatěžující. A pak se nám může stát, že ty děti nesní tolik jako syrový zeleniny. Jo, oni jsou hnedka prostě sytý, to je pro ně veliká porce. Super, díky. Máme tady ještě jeden dotaz, já ho sem taky dám. A co když je to opačně? Můj syn by teď třeba snědl kila a kila mandarinek nebo hroznového vína, jenže vzhledem k dietám mám tendenci korigovat množství, aby to zkrátka nepřehnal, neměl moc sladkého a tak dále. Ale na druhou stranu, není to tak, že si tělo takzvaně řekne, mám říkat dost nebo ho nechat, když nejde o nic nezdravého typu sušenky? Já taky zastávám ten názor, že je fajn věřit těm dětem. Pokud ty děti nejsou starší, a já říkám takový jako zblbnutý tím potravinářským průmyslem a tadyhle těma umělejma chutěma, tak oni jsou jako velice napojený na ty svoje potřeby a jsou schopní vlastně vnímat, co potřebujou, co to jejich tělo chce. A pokud měli jsme prostě takovýhle vlny i se synem, kdy prostě miloval banány a mohl je jíst prostě furt a pak zase přišlo právě to období, kdy je najednou nechtěl. Takže já se tadyhle toho vlastně nebojím a zastávám to, že pokud právě, jak píše maminka, jo, není to nic nezdravýho, nic, co jsem jako proti, tak může to být tím, že on cítí, že to potřebuje. Že tam je nějaká látka, nějaká mikroživina nebo něco, že mu to dělá dobře, že to chce, že toho najednou potřebuje víc. Jo. Bejvá to i třeba v růstu, růstový spurt, jo. Najednou ty děti mají vyšší potřebu jídla, najednou by prostě snědli cokoliv a jedí 3x tolik a pak najednou může přijít období, kdy nám vyskočí o 10 centiáků nebo o 5, to jsem přehnala, jo, a potom přijde období prostě nemám hlad, nic nechci, nepotřebuju, jo, takže nebát se toho, vycházet jakoby těm dětem v tomhle tom je jakoby vnímat a nechat je. Jako nevidím nic špatného na mandarinkách, hroznovým vínu. Jsou to taky sladší věci, ale pořád je to ovoce, kdy ten cukr je vázaný na tu vlákninu, takže se uvolňuje pomalejš, než když bychom mu prostě dali nějakou sladkou sušenku s rafinovaným cukrem. Takže tohodle bych se nebála. Chápu ty obavy, že může dojít k nějakému návratu ekzému, nebo jo, že přežene to množství, protože u těch alergií samozřejmě tohleto se může stát. Každý má vlastně tu hladinu jinde. Někomu bude vadit minimální množství, někdo sní 5 mandarinek a bude v pohodě za ten den. A určitě bych to s ním jakoby probrala, dala různé varianty toho ovoce, mandarinku už si měl, nechceš zkusit něco jiného,
nebo se s ním zkusila domluvit, aby to nebylo těch 5 mandarinek, tak říct, hele, tak si dáš jednu dopoledne, druhou odpoledne a mezi tím třeba nabídnout to víno. Jo. Super, děkuju. A z těch dalších otázek, co jsme tam měli, tak mě zajímá, jaký máš názor na takové ty dětské kukuřičné křupky. Tak za mě je to průmyslově upravená potravina. Je to prostě extrudovaný výrobek, který vlastně ztratil jakýkoliv živiny. Takže je to něco, co těm dětem vlastně dáme jako na hraní. Jo. A zaplácneme je, i když oni většinou potom stejně jakoby mají hlad, protože to má trošku jakoby vyšší glykemický index z důvodu toho zpracování. Ale není to nic, co by je vyživilo. Jo, takže často to maminky používají v kočárku, když dítě zlobí nebo si chtějí v klidu nakoupit, tak dostanou prostě křupky, aby nezlobili. V tomhletom případě jako taky musíme přežít, jo, takže můžeme jim to dát, ono to ty děti jako nezabije, ale na druhou stranu je důležité si uvědomit, že jim to nic nedává. Jo. A zase, že tím, že je to průmyslově zpracovaný výrobek, tak to může mít nějaký negativní vlivy právě na to trávení, na střevní mikrobiom. Jo, tam prostě tohle to vůbec jako nepodporujeme. Tam jakoby není žádný nějaký benefit v tomhletom směru. A když to dítě myslí pak třeba ten pytel, no tak pak se mi může stát, že mi řekne, že nemá hlad. Jo, že nemá prostě chuť na něco. Nebo takže to vlastně může podporovat i to nechutenství, jak jsme se tady o tom bavili na začátku. Jo, vždycky jako si popřemýšlet, no, co tak jako preferuju. Tak potřebuju teďka mít ten klid a využiju to, ale během prostě doma při hraní nebo něco mu to nedávám. Mu to výjimečně, mám to sebou v kapse jako nouzovku. Tak to jako použiju. Ale pak musím počítat s tím, že třeba mi nebude jíst, nebo že oddálíme oběd o hodinu, jo, nebo tak. Co mě se třeba osvědčilo, bylo vždycky mít nějaký jabko prostě na krájení, na kousky, nebo to ovoce, jo, jak tady paní zmiňovala, mandarinky, hroznový víno. To jsou takové věci, které se snadno dají rychle sebou zabalit do krabičky. A většinou tadyhle to děbání toho ovoce ty děti taky přijímají jako dobře. Jo, že jim to jako vydrží díl, že jim to nerozpustí v té puse tak rychle. Takže já jako extrudovaný výrobky nedoporučuju. No. Dobře, já mám úplně stejný názor. Nějaký pravidelný jezení. Tak jsem ráda, že jsi mi ho jen potvrdila. A možná už poslední otázka, protože čas se chýlí ke konci, i když ona je taková rozsáhlá. Ale zajímá mě vlastně jednak, jak se stravovat pestře, když typická maminka, co je na mateřský, má toho času málo, a teď musí vlastně nejenom něco připravit, že, ale i to nakoupit, má málo času na vaření a zároveň ještě typický český jídelníček je založený hodně na té pšenici, na pečivu, tak jak tohleto dvojí skloubit? Co jíst místo toho pečiva a co jíst místo té pšenice a jak do toho zahrnout tu pestrou stravu? Tak no, není to jednoduchý, když vlastně s tím jakoby člověk chce začít. Jo? Když pak už si najde nějaký systém, tak pak už samozřejmě je to fofr a jde to raz, dva. Já bych asi řekla, že mě hodně pomáhá plánování. To znamená promyslet si, co chci vařit a už u toho vlastně přemýšlím, co mám doma v kuchyni, co jako v ledničce třeba, co potřebuju sdělat. Můžu si rozmyslet, jaký druhy masa během týdne chci nabídnout, jestli tam máme rybu, kolikrát zařadím luštěninu, popřemýšlet si, že když uvařím prostě kotel cizrny, takže z toho můžu udělat buď nějaký karbanátky, druhý den pomazánku a ulehčit si tu práci a vařit tu cizrnu třeba najednou. Nebo přemýšlet si, jaký druhy zeleniny ten týden třeba zařadím, jo? Aby byla tam nějaká zelená, aby tam byla teďka si vlastně říct ty aktuální druhy. To znamená, to je kořenová zelenina,
celer, petržel, mrkev, řepa, tak co z toho za ten týden, jo, a aby se to vlastně na tom jídelníčku objevilo. A pak si můžu vymyslet, jestli to bude pomazánka, nebo jestli to dám prostě, něco zapeču, jo, něco udělám prostě jen tak na syrovo, že nastrouhám dětem mrkev a udělám mrkvový salát, jo, s jabkem a takhle. Takže udělat si seznam, co všechno existuje. A jak jsi zmínila právě to pečivo a tu pšenici, tak zase udělat si seznam, jaký druhy obilovin existují a jaký já jsem schopná vlastně na ten jídelníček zařadit a kam všude je můžu dát. Jo. Já třeba teďka právě chystám minikurs jak na lahodné kaše, kde budu učit ženy, jak připravit správně kaši. Myslím, že teďka tady někdo právě to tady naťukal, co obiloviny. Jo. Můžeme možná i odpovědět tuhle otázku rovnou. Jo. Tak ty od toho nominálu, to jsou zase průmyslově upravený kaše tak, aby jsme je prostě jenom zalili, ať už horkou vodou nebo nějakým rostlinným mlíkem a jedli. To jsou zase věci, které nás vysloveně jako nevyživí, jo? Nedají nám tolik živin. Bude tam samozřejmě to mlíko, bude tam třeba nějaký ty ořechy, z čeho si to uděláme, nějaký ovoce a tak, ale ta výživová hodnota je minimální. Oproti tomu, když si vlastně tu kaši připravím z těch celých obilovin. To znamená, když vemu ty jáhly, kde mám to celé zrno, tak jak vlastně bylo. Je tam klíček, takže jsou tam i ty tuky, jsou tam ty minerální látky, jo, který většinou právě tou průmyslovou výrobou a tou extrudací a tím vysokým tlakem a teplotou se právě jakoby hodně poničí a hodně se to tam jakoby ztrácí, protože to už není něco, co si doma jako uvaříme. Jo? Maminky se bojí, jsme tady řešili tepelně si něco upravit, ale to je na pár stupňů, jo? Tak při té průmyslové výrobě tam opravdu a hodně i ten tlak dělá taky svoje, takže tam se z toho ztrácí hodně. Takže na nominálních kaších od nominálu jsme začínali tenkrát. Před x lety byl takový náš začátek, když jsem se snažila zpestřit jídelníček a děti jedly kaše a vůbec mě jako nenapadlo, že je můžu vařit. Jo. Až jsme se právě dostali k těm vařeným kaším z těch obilovin a to je prostě, jako musím říct, jako úplně jiná liga. To má úplně jinou chuť, krásně to zasytí, nemám potom hlad a vyživí to, že fakt jsem vnímala, že takový ty, jak mají maminky, nedostatek energie, pocit na sladký a tak, to všechno s těma kašema zmizelo. Jo. Protože si vlastně dosytíme ty minerální látky, tam je toho prostě dost a tím pádem už to tělo nevyvolává tu potřebu, mně něco chybí, dej mi něco, jo, a doháníme tu energii, tak jak třeba ty maminky jsou zvyklí. A je to prostě to super, protože to můžeme uvařit celý rodině. I sobě, i těm dětem. Takže jako nominál oka, ale zase prostě na něco, co použiju výjimečně a na takovou tu každodenní stravu bych spíš právě volila ty kaše z těch obilovin. Takže pokud pak můžeme klidně dát odkaz na ten minikurs, který teďka shodou okolností vlastně startuje v pondělí, kde se na to podíváme a kde budeme řešit ty instantní kaše, co nám přináší a nepřináší a co můžeme získat z těch obilovin, které jsou přirozený a který koupíme vlastně za pár korun svým způsobem, protože z toho pytlíku jsme schopní navařit hromadu té kaše. Takže ještě ušetříme a hlavně vyživíme. No. Ty kaše opravdu změnily ten náš jídelníček hodně. A je v tom ta pestrost, protože já si můžu hrát s těma obilami. Můžu je různě kombinovat a nemám tam ten lepek, nemám tam tu pšenici, který je hodně. Takže to už je právě i to téma toho pečiva, jo? Že my jsme zvyklí hodně snídat to pečivo a už právě jenom to, že ráno nabídnu tu kaši, tak už mám odškrtnutý jedno jídlo, kdy jsem se toho pečiva krásně zbavila. Jo. Takže tímhletím jsem vyřešila snídaně, že snídáme kaše a nemáme pečivo. A jinak, jak ještě vyřešit pečivo? Dají se dělat různý omelety, vajíčkový, to asi tady neprojde.
Ale bez těch vajíček se dají udělat i třeba wafle, lívance a tadyhle ty věci, což se dá nabízet jak na sladko, tak na slano. Takže to je taková další varianta. Jinak můžeme potom těm dětem kolikrát fakt stačí menší ty svačinky, jo? Že zase je to věc, kdy my to jako zveličujeme, snažíme se jim dávat velký svačiny, ale co je pro ty děti důležitý, jsou ty hlavní jídla, to znamená snídaně, oběd a večeře. Tam to mají vyvážený, tam to vlastně mají sníst. To je pro mě to gro, co chci, aby snědli. A ta svačinka je takovej doplněk, kdy já právě můžu doplnit to syrový. To znamená, můžu jim udělat jenom třeba nějaký to smutíčko, můžu jim nakrájet to ovoce a tadyhle ty věci, zeleninu a tak podobně. Jo. Tady ještě teď otázka. A ještě k pečivu, pokud dělám italský fermentovaný chleba, nekváskový, třeba k snídani, jestli je to OK, celozrnný špaldový. Určitě. Tam u toho pečiva, když už dáváme jakoby dětem pečivo, tak je fajn pokavat je kváskový. Protože v momentě, kdy tam dochází k té fermentaci, tak ta nám výrazně vlastně upravuje tu mouku. A zvyšuje zase nám využitelnost těch látek, které v té mouce jsou a které my takovým tím rychlokvašením pomocí droždí prostě nezískáme. Takže jakýkoliv fermentování je skvělý a u toho pečiva to platí jakoby dvojnásobno. Takže super. Skvělé. Tak jo, asi se pomalu chýlíme ke konci. A hlavně, když budeme dělat kváskový chleba, tak my si ho můžeme zase udělat, z čeho chci a můžu tu pšenici snadno jakoby vyřadit, jo? Můžu udělat žitnej. Takže jako není s tím problém. Můžu tam přidat i nějakou jinou mouku, i třeba bezlepkovou, půl na půl, aby mi to jako vyšlo. Takže zase se s tím dá hrát, ale ten žitnej vychází úplně krásně. Super. Takže dobrý. Děkuji moc. A já ještě jednou teda zdůrazním ten tvůj minikurs, to mě přišlo jako super nápad, ten je asi zdarma, že? Minikurs je zdarma, ano, začíná v pondělí a je to fajn, že právě do těch kaší se dávají i ty rostlinný mlíka, nebo já je tam dávám, takže maminky, které prostě mají vynechaný mléko jako takový, tak do těch kaší ty rostlinný mlíka jsou úplně super. Takže dá se ta kaše pak, kterou budeme chystat, i připravit právě, takže bude bezlepková a bude, když si uděláte rostlinný mlíko nebo použijete rostlinný mlíko, tak bude i bezmléčná a dozvíte se tam víc jakoby věcí o těch kaších, proč je chystat a jaký nám přinášejí benefity. Takže moc ráda vás to naučím. Můžeš prozradit, jaké kaše se tam budeme učit? Nebo bude tam z těch jáhel kaše. Bude tam jáhlová, protože ona je vysloveně od těch nejmenších miminek. My ty jáhly vlastně můžeme zařazovat jako jednu z prvních obilovin. Já jako v kurzu první lžičky s úsměvem, kde právě procházím jako zaváděním potravin u miminek, tak právě vycházím z těch jáhel, které jsou velice lehce stravitelné, dokážou podpořit imunitu i to trávení, takže mají zase takový jakoby svý benefity. Takže budeme vařit tu, aby to bylo fakt jako pro všechny děti. Dobře, tak jo, odkaz dáme potom tady pod video, až skončíme. A jinak ti asi moc děkuju za všechny informace. Myslím si, že to bylo hodně zajímavé. Stejně tak si myslím, že tě se můžeme pozvat i častěji, že mě napadá ještě spoustu dalších otázek, na které bychom se mohli klidně zeptat a dalo by se pokračovat. A jinak si myslím, že tě můžou klidně maminky i sledovat. Kde tě můžou sledovat? Můžou přijít do facebookové skupiny Zdravě od první lžičky po celý život. Myslím, že pár už jich tam dneska naskákalo, že mi psali, že jdou od tebe, že už si mě tam někde označila. Takže tam určitě, tam komunita maminek, řekla bych, hodně takový vřelý podporující prostředí. My tam teda papáme všechno, ale právě tam kladu důraz na tu pestrost, takže věřím, že si tam dokáže právě najít každý to, co potřebuje. Super, tak jo. Chceš ještě něco dodat takhle na závěr? V pohodě, já moc krát děkuji za pozvání, bylo to moc příjemný, jsem ráda, že ženy přišly, že byly komentáře, že se ptali, zapojili a bylo to fajn.
Takže díky moc. Dobře, já ti taky moc děkuju a děkujeme za pozvání do minikurzu i do skupinky a snad to není naposledy, co se tady vidíme takhle. Skvělý, mějte se. Ahoj. Hezký večer. Hezký večer všem.